Vlastně ty jsi zažil jak tyhle ty hejty, kde asi lidi řeší, co je pravda, co není pravda, tak trošku jiný typ hejtů, jestli se tomu tak dá říkat, u Praha versus Prachy, kde to asi bylo horší, kde byly nějaký výhrušky a takhle. Jak ty na to vzpomínáš? Člověk je tím vždycky trošku chráněný, když je za tou kamerou. Jo. Ono to má svoje negativa a svoje pozitiva. Pozitivum samozřejmě je, že když jsem dělal Praha versus, tak no, ono to nebylo tak pozitivum. Tak nikdo nevěděl, že to dělám, kromě těch taxikářů, jo, kteří si mezi tím rozeslali naše fotky. Ale vždycky je víc exponovaný prostě ten, který je před tou kamerou jako prožívali jsme to tehdy úplně stejně, že jo, ale vlastně jestli někdo z nás dvou se nemohl do toho centra úplně jako ukazovat sám v té době, tak to byl Janek, že jo. No, nebylo to nic příjemného. Jo, já jsem se kvůli tomu stěhoval, jako... Fakt jsi se kvůli tomu stěhoval, jo? To by nějak propíchali pneumatiky, pneumatiky. Jo, Janek rád ukazuje tu fotku, když jsem mu volal asi v 1 ráno a říkám, hele, mě propíchali v centru všechny pneumatiky. Myslíš, že to má něco společného s Praha versus Prachy? A ještě jsem viděl, jak opodál stojí nějaký taxikářský auto a stojí tam 2 týpci kouře a smějou se mi, že říkám, tak jim nedám tu radost, že se tady budu stekat. Tak to je ještě ta lepší varianta, že jo, že jenom pneumatiky. Bylo to takový odstrašení. Jako v té době se řešily i nějaká jako kriminálka tam něco řešila, ale naštěstí to dopadlo dobře.